Takže přeju krásný večer mému hostovi, který, jak vidíte, je ještě plný energie, protože právě mi teďka oznámil, že přiběhl z tréninku s malejma špuntama, což je úplně super. A kdo trošičku se zajímáte o politiku, tak určitě víte, že se mnou dneska sedí bývalý ministr školství, mládeže a tělovýchovy, pan Josef Dobeš. Takže, pane Josefe, já vás strašně moc vítám v našem vysílání a samozřejmě na začátek vždycky dáváme hostům prostor, aby se nám tak jako představili, a protože je to pořad o sportu, výchově a mládeži, tak to vemte nějak z gruntu od dětství, ale zase, abyste nám to neříkal 30 minut, protože mám na vás strašně moc otázek. Vítám vás a dávám vám slovo. Večer. Přeju všem hezký večer a vám. Já vždycky říkám, nikdy jsem se neměl lépe, než se mám teď. A to nemyslím nějak finančně nebo to, ale dělám práci, která mě baví. Jak já říkám, si pracuji. To je, když jdete z lehkého kopečku a dělám něco, co jsem nikdy s takovou radostí nedělal. Založil jsem fotbalovou akademii Bohemians Praha 1905, ale světe div se, ne v Praze, ale 18 km od Prahy ve středočeských Velvarech. A tam jsme začali úplně od píky, spolupráce se školou, s úplně malinkýma dětma. Takže když jsem přišel do pár dětí ve Velvarech, dneska tam máme přes 150 dětí, od 4 let do 11-12 let. Velmi pěkná základna a práce. S cílem je získat děti pro sport, natchnout je pro to, a když se tam objeví talenty, tak ty převést Bohemce do Prahy. Takže toto je, co teď dělám a moc mě to baví. Vedle toho, že tu akademii vedu, tak trénuji děti. Trénuji ročník 2012 a nejještší okamžik dne je, když se potkám s dětma a jdeme si zatrénout. Politiku sleduju samozřejmě, teď i tu velkou politiku světovou, kde je to teda velmi těžké. Předtím mě strašně trápil covid. Já jsem nepřestal i v sebe těžších dobách trénovat děti, protože si říkám, že naopak nejlepší prevence proti téhle podoby té chřipkové nemoci je naopak sportování, otužování a tyhle věci, které mi připadaly, že se zanedbávaly. A musím říct, že za 2 roky jsem neonemocněl covidem, nezažil jsem děti, že by chytli něco na tréninku, spíš se to chytalo ve škole a všude možně, ale s dětma jsme trénovali, měli jsme, i když bylo omezení, tak jsme měli individuální tréninky. Já třeba celý odpoledne byl po jednom, po dvou dětech a trénoval jsem od 12 až do 6 do večera a byl jsem velmi překvapen, jak to ocenili rodiče a jak jich děti vozili. Jo? Tohle je co sleduji. Samozřejmě sleduji školství, sleduji situace ve sportě. Obojí mě moc nedělá radost, protože školství byl hrubý zásah ministryně Valachové a inkluze, to je strašný poškození školství, tomu se asi dál dostaneme. Já do toho vstoupím, protože já tady mám připravených na vás pár otázek a to první je právě školství, protože s kým jiným si o tom popovídat než s váma. Vy máte školou povinné děti, jak jsem se doslechl, já taky, a teďka jste začal jedním, takže já bych chtěl po vás, protože jste na tom školství byl, takovej ten pohled do historie, protože nás pořád sledují i naše ročníky. To znamená, jaké bylo školství za komunistů, jaké bylo školství za té vaší doby a kam jsme teda dospěli v současné době a jak to vidíte do budoucna. Já jsem známý, že už když jsem byl na ministerstvu, tak jsem říkal, že české školství, a nejen třeba školství, ale i zdravotnictví, péče o děti sportující, byla před listopadem 89 velmi robustní, masivní a zdravé. Jo? Školství bylo zdravé, záviděl nám o celý svět. Problém byl, že tam byl jenom nálepka politická. A já jsem říkal, škoda, že v roce 89 jsme tu nálepku neslepili a nepokračovali v tom systému, který jsme měli zaběhlý a který byl fantastický. My jsme naopak od listopadu 89 postupně demontovali a rozbíjeli české školství, až jsme se dostali do nějakého stavu, kdy jsem nastoupil já na ministerstvo a měl jsem velkou tendenci, a vůbec se za to nestydím, to zkusit aspoň trošičku vrátit,
do těch kolejí, kde to bylo dříve. Tak jsem se rozhodl po 18 letech, co se o tom kecalo, zavést státní maturitu. Protože české školství potřebuje, aby se měřilo na vstupu a na výstupu. To znamená, aby jsme opět zavedli přijímací zkoušky a na ty typy škol se dostávaly jen ty děti, které tam patří. A pak ty výstupní zkoušky, aby musel podat výkon v páté třídě a ukázat na tom, jak je školák v páté třídě po prvním stupni, aby ukázal, jak je na tom v deváté třídě po druhém stupni a pak samozřejmě, aby složil státní maturitu nebo učňovskou školu zkoušku. Tak to byl můj cíl mě jako ministra a těžce se do mě obuli všechny neziskovky a podobné instituce, které se vrhly po listopadu 89 na český školství, krásně se na ně nasály a sály ti to bumbrdlíčci, až z toho ministerstva unikaly většina peněz jinam, než by mělo. Já znovu říkám, české školství nebylo úplně podfinancované, dneska je v ohromném balíku, já jsem měl 130 miliard, pak jsem sledoval, jak Plaga snad má 190 miliard. To jsou nádherné peníze, ale nesmí utíkat z toho děravého měku ven. Jo? A to se bohužel děje a děje se to neustále. Já když jsem nastoupil na ministerstvo, tak jsem měl jedno ministerstvo a 17 malých ministerstev, neboli tzv. Přímo řízené organizace. A na tyto organizace chodily neskutečné peníze z rozpočtu ministerstva. Peníze, které měly dostat školy, učitele do platů, nepedagogičtí pracovníci. A já furt bojoval s odborářem a takové fiktivní války, ale žádný odborář neřekl minister Dobeš, to dělá dobře, že zrušil 5 přímo řízených organizací a tyto peníze směruje přímo do školství. Jo. Takže to byla moje etapa a po mně něco se mě povedlo, něco jsem nedokázal dotáhnout, škoda, byl jsem těsně před spuštěním vysokoškolské reformy, tu, kterou připravovali rektoři a mně se celku líbila. Po mně nastoupil dnešní premiér, pan Fiala, který byl dvojnásobný šéf konference rektorů. A ejhle, tuhle reformu z pera rektorů on úplně zastavil, což mě strašně mrzelo. Už to bylo jenom doťuknout. A najednou by se stalo něco zajímavého s našimi vysokými školami, protože třeba i ty vysoké školy jsou někde v 400, 500 žebříčku a to je tragický. Ale celé školství naše se strašně posunulo na kvalitě. Já jsem měl na ministerstvu školství prvního náměstka a mého spolužáka z brněnské průmyslovky, který tam pak roky dělá ředitelem. A on mě říkal, Josef, to, jak teď já musím protáhnout maturanty, maturito a jejich znalosti, to za nás, když jsme maturovali, nebylo ani u zedníku tyhle znalosti. Jo? Tak pořád ten výrok vládí Němce, velmi schopného ředitele z Brna, mám na paměti a je asi odpovídající. No, tak to byla etapa za mě a po mně teda přišel asi největší zásah do českého školství. Já ještě předešlu, já jsem strašně bojoval za speciální školy. To je speciální školství, byla naše velká specialita. Rodinné stříbro, kde zkušení speciální pedagogové v malých skupinkách v přiměřeném tempu pracovali s dětmi, které byly mentálně zaostalé. A z jakýchkoliv důvodů. To je jedno. A za mě už se měli zrušit speciální školy, bylo to za premiéra Nečase, já jsem se proti tomu postavil a tento proces jsem zastavil. Ale bohužel, jak se ukázalo nakrátko, přišli ministři za ČSSD a paní Valachová, která zavedla takzvanou inkluzi, a to je hřebíček do rakvičky. Odevřela tyto speciální školy, poškodila tyhle děti, protože těm dětem ten hlavní vzdělávací proud vůbec nic nedával. Co může toto dítě pochopit například z anglického jazyka, kterého musí mít několik hodin týdně, pochopí akorát, že se mluví úplně jiným jazykem, než ono mluví. Jo. Zatímco dřív se mohlo připravovat na své budoucí zaměstnání tak, aby dokázalo zvládnout učební obor. Třeba byť Ečkový, ty hodně postižené, ale přesto se připravovali na tuhle práci, ale v láskyplném, klidném prostředí. Dneska se vyučili zase neziskovky, nám vyškolili po 6 týdnech speciální pedagogy, asistenty, a ty zabrali místo těmto zkušeným učitelům. A ze školy se stává džungle, kde máme velmi zlobivé děti a oni zlobí proto, protože té škole nerozumí. A máme zabržděno vzdělávání kvalitních dětí, těch nejlepších v těch třídách. A
A dneska práce s talentem už vůbec není na školách. Na školách dorovnáváme z bídou do průměru a talentované děti leží ladem, skladem a nikdo s nimi nepracuje. To je jenom díky rodičům, kteří dávají úsilí do dětí. Hudebně znadaných, mentálně nadaných, sportovně nadaných a je to jenom na rodičích. Jestli jsem to pochopil dobře a samozřejmě pochopil, protože mám, jak jsem říkal, děti školou povinné a vidím tu, jak to říct, tu průměrnost, kterou se všichni snažíme prostě docílit, jo, což, ale já se ptám jako rodič, jo, já si nezasloužím ale takovýhle školství. Naše děti si ho taky nezaslouží a mně to někdy přijde, že to je snad úmysl, aby jsme měli otupělý národ, aby nikdo nevyčníval a přitom přece ty špičky dělají tu přidanou hodnotu toho státu. Přesně. Nás potáhnou talenty, špičky, ty nás potáhnou dopředu. Jo, a zatím o tyhle děti vůbec nedbáme a já si myslím, že to byl záměr v tom školství po tom listopadu 89, kdy máme čím dál méně a méně dětí, máme více a více škol a jak já jsem říkal, mentálně retardované dítě v našem školském systému má velké šance, aby získalo titul magistra, protože nedělá přijímačky, když si zaplatí soukromou školu a rodiče platí, tak má velkou šanci to dotáhnout až tomto titulu. Je to nadnesené, ale nejdaleko od pravdy. Já teďka za chvilku chci odskočit do toho školství ke sportu. Ono to samozřejmě spolu strašně souvisí. Ale řekl jste mi, že sledujete mezinárodní situaci a dneska k nám proudí, já řeknu, statisíce ukrajinských dětí, když to řeknu, s rodičema. Má Česká republika sílu na to, a teď se spíš dostanu k těm dětem, tyhle ty děti vůbec začlenit do systému? Dlouhodobě. Já myslím, že nemá, že ani nevíme, co nás čeká. Jo. Jestli má pocit, že 40 milionů Ukrajinců, ten národ se dává do pohybu, někteří zůstávají a statečně brání Ukrajinu, ale matky s dětmi odchází a já jsem dneska četl zprávu, že Praha není schopná zvládnout tenhle příval a že se rozhoduje, kam ty děti přidělí, ale přidělí je do absolutně nemocného systému, kdy máme unavené učitele, přetížené, neoceněné učitele táhli covid, pan ministr hrdině přistoupil na to, že se jim nepřidají peníze, jak bylo slíbeno za minulé vlády. Takže je to nemocný, unavený systém a my si myslíme, že tento nemocný, unavený systém absorbuje velkou masu dětí. Ano, jazykově plus minus se ty ukrajinské děti to asi brzy naučí, ale nemyslím si, že je dokážeme i početně dostat do tříd. A když možná to dokáže, a nedovedu si představit učit 40 dětí s třemi asistentami, kdy máme 15 cizinců. To je nereálný, nemožný a musíme si to přiznat. A zase teďka nechci z těch ukrajinských dětí dělat hlupáky, to vůbec si nechci dovolit. Ale zase možná, pokud bychom měli ty speciální školy, za nás to byly zvláštní školy, kde ten systém byl, tak v tom začátku tam ty 2-3 děti dát by bylo možná perfektní pro ně, že jo? Ano, a v první fázi adaptovat, ano. Zvyknou si na jazyk a pak je posuneme do toho hlavního vzdělávacího systému. Přesně tak by to bylo. A dneska ten systém máme rozbitý, nemáme ho a možná si někdo už začíná uvědomovat, že to bylo velmi špatně. Pane exministře, pojďme skočit na další oblast, která pod vás taky patřila a samozřejmě jste řekl, že jste sportovec tělem i duší, dneska i trenér a šéf manažer akademie. To znamená, to je sport. Jak koukáte, a zase to porovnáváme, jo? To znamená, jak to bylo dříve, jak to bylo za vás a jak je to dnes. A rozšířím tu otázku, že nám za hnutí ANO vznikla Národní sportovní agentura. Já vždycky říkal, že nám chybí ministerstvo školství a když jsem poslouchal rozhovor pana Jansty, který vlastně si stěžoval na to, že nemá svého politika, na kterého by útočil, ale že má dneska jenom vrchního úředníka. Takže pojďme k tomu sportu. Já si myslím, že český sport a výchova dětí tímhle směrem si zasluhuje ministerstvo sportu. To se neříkám teď, to jsem říkal v roce 2010 a je to třeba. Pojďme minulost. Komunistický režim. Komunistický režim byl v tomto fantastický. A byli
střediska tréninková střediska mládeže. Přišel jsem takovým tréninkovým střediskem mládeže v Brně, byly střediska vrcholového sportu. Toto jsme zrušili. Šmahem jsme to zrušili. Byly sportovní školy, sportovní třídy, ty ještě někde trošku jsou, ale jsou to popelky, strašně byty na finančních prostředcích. Takže rozbitý systém, dneska je sport pro bohaté lidi. A nejedná se o tenis, nejedná se o hokej, ale jedná se třeba o fotbal. To, co já měl, já jsem z pěti dětí. Jo? Já, kdybych byl v dnešní době, tak nemůžu hrát fotbal v Brně. Jo? Protože všechno jsem měl zadarmo, všechno do mě ten klub investoval a já mohl sportovat. My tehdy ve Zbrojovce, si pamatuju dobře, bylo Ačko, Bčko, Cčko, možná Ečko až. Bylo tam tolik dětí koncentrovaných. Dneska jsme rádi v Bohemce, ale i ve Sparta stahuje z velkého okolí. Ale i tak jsme rádi, že máme 22 velmi kvalitních dětí. To znamená velký úbytek dětí. Jednak děti nesportují, a to tady můžeme plakat dlouho, ale jednak sport je drahý. A sociálně slabé rodiny, i ty střední rodiny, si to nemůžou dovolit a to ještě teď přijde velký ekonomický problém. Další je, úplně nám vymizeli dobrovolníci. Dřív před listopadem 89 jsme měli spoustu lidí různého věku, od mladých lidí až po důchodce, kteří velmi obětavě v těch klubech pracovali a dělali to za hubičku, ale byli tady, žili s tím klubem. To zmizelo. Dneska je každý na svým písečku a dál nekouká. Takže druhá věc. Třetí věc je, že peníze zase odcházejí špatným směrem. Jo? Peníze se většinou dostávají do ruk lobbystů a peníze vypadají. Já vám řeknu, že jsem byl ministr, tak jsem měl nejkrásnější, já jsem byl od pondělí do pátku jsem byl na ministerstvu dlouho do večera, soboty, neděle jsem jezdil po republice a z 95% jsem jezdil po sportovních akcích. A bylo krásný přijít do nějaké vesničky a vidět tam třeba 20-25 dětí, které měli hrozný zázemí šater. A já jsem vozil sebou svého náměstka a říkám, Honzo, tenhle malinký klub nikdy nedostal ani korunu. Prosím tě, pomož jim vyplnit ty velmi obludné administrativní formuláře, ať si podají 50 tisíc na opravu záchodu a sprch pro tyhle děti. Takže to bylo nejkrásnější takhle jezdit a sypat peníze přímo na místě a mít proto s sebou úředníka, aby se ty peníze dostávaly mezi ty kluby úplně dolů. Protože toto je klíčové. Já ještě, než jsem odešel, tak jsem měl v hlavě projekt, který bohužel Kalousek mě tehdy nedal v březnu 2012 peníze a já na to rezignoval a skončil jsem ve vládě, hlasoval jsem proti rozpočtu. A já měl tehdy namyšleno, měl jsem vytvořenou mapu podle počtu členů v jednotlivých klubech, jednotách a tělovýchovách, že na každého trenéra, kde je 15 až 20 dětí, tak pošleme do sebe menšího klubu peníze, aby ten trenér z toho mohl vidět. Dobře, dostane 20 tisíc a může se tam věnovat těm dětem. Když tam mají 40, 60 dětí, dostanou od státu zaplacené a garantované třeba 3 trenéry. A pokud nezachráníme malé kluby, které dneska mizí a slučují se, tak zmizí se podhoubí sportu. Fotbal nezachrání Sparta Slávě, ne? Zachrání to ty malé vesničky, kde ty obětavý chlapy, většinou tatínkové, se starají o ty děti. Tak udělejme aspoň z jednoho z nich profesionála, ať tam tu vesnici drží. Tak to byla taková tehdy moje idea, kterou jsem měl téměř připravenou. Nedostal jsem peníze, tak jsem rezignoval a odešel jsem z ministerstva. Tak to je sport, to je za mě. A dneska sport, mně připadá, jsou tam ohromné peníze. Já když jsem nastupoval, ještě jedna věc, tak mě tam chybělo 300 milionů, které zebral sportu Liška, minister přede mnou, když neměl na platy učitelů. Ale těch 300 milionů se tam nikdy nevrátilo. Nikdy. Nikdy Kalousek mě tam naspět nedal. Takže tam byla velká válka a já hospodařil zhruba s miliardou a půl. A když dneska vidím 8-9 miliard, tak to je slušný. Ale je pravda, že ta infrastruktura je strašně rozbitá. Máme zničenou infrastrukturu, byť nám vznikají umělky a podobné věci, ale v těch vesnicích ten stav sportovní infrastruktury je pořád špatný. A pokud to nepůjde nějakým systémem, že to nebude jenom pro velké lobbysty, pro velké kluky v trenýrkách, jak já jim říkám, ale dostane se to i těm malým dětem v těch trenýrkách, tak se situace nezmění. A já nejsem příznivec Národní sportovní agentury. Já to řeknu, možná si u někoho uškodím. Já jsem pro čisté ministerstvo s úředníky,
aby se to ministerstvo věnovalo čistě sportu, bylo nezávislé na jakýchkoliv tlacích. Já můžu říct za sebe čestně, že u mě se nestalo, že by Pelta rozhodoval někde mimo ministerstvo. Já si to ani nemyslím, že to bylo i za paní Valachová, že by ona o ničem nevěděla. Jsem přesvědčený, že to je hlavní spoluviník paní Valachová i v této oblasti. Pelta a všichni tihle klíčoví lidé, když chtěli peníze, tak museli žmoulat čepici a přijít na ministerstvo. A tam jsme se museli bavit o principu a klíči, jak se ty peníze rozdělují. Já když u toho soudu slyším ty úředníky, jak povídají, že vlastně neměli žádný nástroj. To je nesmysl. My jsme měli metodiku. Ano, vycházeli jsme z počtu členů v těch jednotách. A já jsem věděl, kolik je tam dospělých, kolik je tam dětí. A já jsem zvýhodňoval děti koeficientem 0,6. To znamená, na dítě šlo o 60% více než na dospělého. Takže takto se rozdělovalo mezi střešním organizacím na jejich členy. Takže klíč tam byl, za mě teda rozhodně v roce 10 až 12 klíč byl. Jestli ho paní Valachová ztratila, tak se mě tomu nechce věřit, ale vždycky přišli tyto klíčoví lidé k ministrovi a řešila se metodika a řešilo se, jak to dělat spravedlivě. Já měl tehdy problém, že jsem měl 50 sportů a pak jsem měl sporty pod čárou, na který nešla ani koruna. Plácnu americký fotbal. To. Ale já jsem cítil, že když se starají o děti, že i oni by mohli měli dostat peníze a snažili jsme se najít tohle. Ale těch 50 sportů nad čarou mělo jasný pravidla, jakým spravedlivě se myslím rozdělovat peníze. To se na ministerstvu dělo, byť tam bylo asi jenom 16 úředníků, kteří se o to starali pro celou republiku. Ale dělo se to. Jak teď se mně zdá, že se to dostalo do hry těch velkých kluků v teplákách a že nedovedu si představit, že dneska dotaci investiční dostane nějaká horní, dolní na něco. Ne, dneska se to rozdělí na plácu Jágrův stadion, na nějaký velký olympijský centrum, ale do těch malých infrastruktur ty peníze nedostanou. Ale nač budeme mít luxusní olympijský centrum, že ho bude mít prázdný, protože v těch malých městečkách a vesnicích ty děti nebudou. To je nesmysl. A když už jsme u těch olympijských center, tak já si pamatuju někdy 70. léta za komunistů, že se do Nymburka jezdili koukat Francouzi a západní funkcionáři, jak se v Nymburku dělá olympijský sport. A jeďme se tam podívat dneska, ostuda. A tohle jsme všechno zašantročili a tohle jsme všechno ztratili. Já bych k tomu měl dvě poznámky. Samozřejmě Mirka Peltu znáte vy, znám ho i já a naprosto s váma souhlasím, že prostě na někoho se potřebovalo ukázat prstem. A mě prostě, a už to tak bylo dřív, když se zrušily Blšany, Česká Lípa, vždycky prostě to odnes vidět, nikdy to neodnesla Praha. A teďka jenom řeknu, jak je možný, že ten politik, ta politička, která se hezky učeše a namaluje, z toho vlastně vybrousí a nic se neděje. To znamená, trestně právní zodpovědnost politiků je prakticky dneska na nule. Oni to podělají, oni to zkazejí a odejdou si s čistým štítem. Jo. Přece v tomhle je obrovská chyba. A je to strašný. Tohle je strašný a to, že ten hlavní viník, hlavní viník ministrině, za které se tohle dělo, chodilo se někam do bytu, kde se vedly nějaké řeči. Jestli je to tak, že ministrině řekla, já o tom nevím a to nemohlo platit, protože se to stejně rozdělo podle mě na ministerstvu, tak přece nahrává tomu Mirkovi Peltovi. On si tam hrál před nějakou mladou dámou, dělal haura a dneska za to mají sedět. Ano, velký čáp je svůj. Já když vidím, jak on bezelstně před tím soudem skáče do náručí ostatních, tak to je Mira Pelta. My všichni ho známe, tisíc lidí na něm může výhrady, ale je to člověk, který tím sportem žije, který s ním ho dělal 24 hodin denně, který je takovýhle, ale není to ten člověk, který za tohle má nést tu hlavní odpovědnost. Ne, svezl se v systému, ale nakonec to na velkého čápa spadlo. Teď se dostanu k těm penězům, bez kterých to bohužel v kapitalismu, říkám, že v České republice se v kapitalismu, i když dneska už o tom kapitalismu taky pochybuju, že se v kapitalismu dělá socialistický sport. Jenom ale co se týká tý ekonomiky. Jo. A teďka zrovna zase po té olympiádě, kde jsme vybouchli, když si pozvali po, já nevím, 5 letech do jednoho rozhovoru a tím zase sport skončí,
protože ta společenská poptávka po tom sportu není taková, neumíme udělat televizní přenosy, neumíme, Česká televize a fotbal, to je katastrofa, když se na to člověk dívá, tak svým způsobem tam jde o to, že třeba řeknu Maďarsko, Rakousko, s námi srovnatelné země mají 4x větší peníze do sportu. Ale já mám obavu, že i kdybychom to u nás 4x, tak se to stejně k těm dětem nedostane, protože ten systém přerozdělování je totálně špatně nastavený. Já tady jste zmínil olympijské olympiádu, mám dvě poznámky. Jak to, že se nikdo nepozastavuje nad tím, že naši medailisti jsou sportovci, kteří vyrostli mimo systém, úplně mimo systém. Nebýt Janka Ledeckého a jeho sveřeposti, tak tu nemáme dneska Ester Ledeckou z jiné galaxie, jak o ní mluvíme. Ale systém tomu nepřispěl, ten porevoluční ani čárkou. No. Sáblíková dneska Nováka popotahují, kde všemožně, za to, že neměl žádnou úřednici, která, a on reprezentační trenér, nejlepší trenér na světě, sebou vozí juniory, ale všechno musí dělat on sám. To je obžaloba olympijského výboru a tady tohoto. A olympijský výbor se zmůže na to, že udělá úžasné marketingové akce. Že udělá takzvaná olympijská centra, do kterých naleje 90-100 milionů a skončí olympiáda, nezůstane tam ani tříska. Proč teda z každé olympiády místo toho nevytvoří trvalé sportoviště, které potom zůstanou? Prachy sežerou marketingové společnosti kolem Kejvala, který všichni víme, o koho se jednal. A takhle se zpronevěří peníze. To mě vždycky v Brně nažene tam olympioniky a tam si jednou zasportují a je to pryč. Jo. Utracené, vyhozené peníze. Takže to tolik k olympiádě a to, jak vychováváme olympijské vítěze. Nevychováváme vůbec nikoho. A ten systém, který nám vyplivl Nedvědy, Jágry, a tyhle, ten už nemáme, máme rozbitý, už nikdy nevytvoří takové hokejisty, takové fotbalisty, takové atlety, jako jsme zde měli. Takže to je bohužel, pokud se to celé nezačne stavět znovu, ale i v tradici české, československé a klidně československé, socialistické a vezmeme i z toho komunismu ty zdravé věci, tak ten sport nedáme dohromady, nedáme. Já teďka se vrátím ještě k té Národní sportovní agentuře, která samozřejmě je nějakým poradním orgánem vlády, to znamená Filip Neusser je hlavní úředník, když to řeknu, a na jeho případě úplně jasně je vidět, jak když tam byl Babiš, tak šel s Babišem a teď je tam Fiala a Fiala, když to řeknu, vzal sportu 3 miliardy nebo 2,3 miliardy korun a první, co Filip Neusser udělal, je, že začal brojit proti ruským sportovcům. Takže já bych spíš jako český sportovec čekal, že začne brojit a začne bojovat za ten český sport, za ty děti, který v této době ještě přijdou o peníze, vzali jsme jim rok a půl života a sportování a sociálních kontů. A teď jim ještě sebereme trenéry, protože ty trenéři budou muset chodit na brigády a už nebudou se moc věnovat dětem. Toto je hrozné, že v čele stojí úředník, který se snaží zalíbit svému nadřízenému. Jo? Já když jsem viděl, že to bude pod úřadem vlády a že se to dělá, tak jsem si říkal, tak Babiš tam naléje peníze, ale aby se ty peníze dostaly tam, kam mají, to se nedostane, bohužel. No? A je to pravda. Filip Neusser je velmi, velmi ohebný a velmi inteligentní úředník a ví, kdybych použil Mirka Peltu, kudy běží zajíc, velmi rychle to ví a tomu se přizpůsobí, ale za ty zásadní věci nebude bojovat, kdyby měl přijít to svůj flek. Ne. Nejdříve si pohlídá flek, zjistí, jak se mají věci politicky a pak občas něco utrousí. To je špatně. Tady musí být klíčový ministr, který se o to má rvát, má ukazovat na podhodnocenost, na to, že jsou děti v karanténě, že můžou chodit po obchodních centrech a nemůžou na sportoviště, které padlí na palici úplně, když se tohle děje. Chodí do školy, kde jsou testováni a my pomalu s nima nemůžeme hrát zápasy a tohle. Všude v Evropě běželi mládežnický soutěže. Jenom my jsme naše děti uzavřeli, možná, aby nebyli dost odolní díky sportu a otužování proti covidu, aby byli ještě náchylnější něco chytit. A nikdo, pan Neusser, nikdy neřekl tuhle nesmyslnost, která tady je. Sklopil podpatky před
x ministrama zdravotnictví, pánama, kteří teda, kdyby rozum zůstával stát, co na nás ze dne na den chystali. Ale kdo by se zastal sportujících dětí, to byly zlomky. Tu jsem viděl Hovtycha, trenéra Liberce, tu jsem viděl někoho takového, ale aby tady byl kapitán českého sportu a bouchl do stolu a začal jim klást nepříjemné otázky, to tu bohužel není. Pane Josef, chci se zeptat, vidíte, pojďme, protože za chvilku budeme ještě losovat o cenu a hodinky se nám přesýpává, je to téma na dlouho, já to věděl, ale vidíte v České republice v tom sportu nějaký na konci tunelu světlo, vidíte v České republice osobnost, která by mohla bouchnout do stolu a lidi a sportovci by za ní šli a sepisovali, teď nechci říct petice a stávkovali a začali prostě ten sport prosazovat, protože ať se nám to líbí nebo ne, tak přece zdravý, sportující, odolný, otužilý dítě je přece to ten nejlepší základ, umí naučit se prohrávat, to má samý pozitiva, já tam žádný negativu nevidím. Já znám, občas čtu sloupek Antošův, kdy se mi to líbí, jak do toho boukne, tu čtu někoho jiného, ale že by tu byl někdo nebo skupina lidí, kteří jdou některým směrem, to se mně nezdá. Já zase řeknu svoji zkušenost. Já jsem v roce 2013 jsem odešel z politiky, tak jsem řekl, dneska bych se do politiky jenom vrátil v čele sportovců. Založil jsem hnutí pro sport a zdraví a zažil jsem, jak je to složitý kočírovat lidi, kdy každý má jiný zájem. Tam je tolik zájmových věcí a tolik ty, i třeba vemte si jenom fotbal, jak ty kluby jdou proti sobě. A ani fotbal se nedokáže sjednotit, jestli teda bude stát na 100% za Fouskem, nebo proti němu už někoho připravuje, nebo jsou tam lidi zakopaný v pozicích, kteří to chtějí úplně jinak. Jo. Nemyslím si, že je tu tak silná osobnost, nevidím ji, že by sjednotila sportovce. Jo. Bohužel ten sport se za ty roky, a znovu říkám, je to od listopadu 89, v tom našem kapitalistickém tržním hospodářství tak pokroutil korupcí, že dneska víc ty sportovní funkcionáři sledují svůj prospěch, svoje procentička bokem, než aby bojovali za to, co mají dělat. Bohužel. Hodinky se nám dosypaly, takže já jdu teďka na nějaký komerční kroužek, takže já chci samozřejmě poděkovat všem našim partnerům, kteří nás podporují, náš sportovní pořád. Děkuji jim všem, byť pošlou 10 korun a samozřejmě i našim partnerům, který z oblasti firem. Jednou z nich je společnost Grand Café, která nám vyrábí naši sportovní kávu For Sport a druhým je moje firma Sportovní pomůcky CZ, která z každé objednávky nad 1000 korun věnuje 5% na činnost sportu a peníze předisponováváme mladým sportovcům. Je to malá firmička, ale prostě každý musíme přidat malý zrnko do toho velkého balíku, když to řeknu pšenice. A vaší povinností je mi říct číslo od jedničky do 316, protože tolik máme pravidelných sledujících. Mám mu zaplať za to, za tyhle věci a hezký večer. Ale já potřebuji to číslo, aby jsme vylosovali od vás do 316. Chcete ode mě číslo? Ano. Já jsem hrával kdysi s dresem, který měl číslo 6. To já taky, takže vítejte na palubě. Takže 6. A pane Dobeš, než se s váma rozloučím, samozřejmě vám chci strašně moc poděkovat, ale vždycky má host poslední slovo. Takže dávám vám poslední slovo a zkuste to nějak optimisticky. Tak já věřím, ač nevidím světlo na konci tunelu, tak věřím, že jsem krátkozraký, proto nosím brýle. A že mezi sportovními osobnostmi je někdo, komu se probudí ambice do toho říznout a nastoupit do toho se svými nezištnými úmysly. A to je to, aby jak on měl možnost vyrůst, tak aby dneska děti mohly vyrůstat. Děkuju strašně moc a hezký večer a pozdravujte svoje všechny děti, se kterýma sportujete, protože jsem byl taky trenér a vím, jaký to je, když tam třeba jdete chviličku, že se vám nechce, ale ty děti vás strašně nabijou a pak do tří do rána nejste schopni usnout. Je to tak. Přesně tak. Mějte se hezky a děkuju. Nashledanou.